Ahoj, já vítám vás u další pokračování ze série Kočovníci a mapy Pegar, jestli mluvíte, se mnou soudruh kolega Jarin. Nazdar. Tak a já právě teďka bych chtěl naložit mlíka. Odvezeme do mlíkárny a půjdeme prodávat, co tam máme. Tak, počkej, přehoď. Doplň. No, ty krásu, ale my toho mlíka máme. Mám plný obě dvě cisterny a ještě máme, to možná pak bude muset ještě jednou. Každopádně podíváme se na pole s řepou. Teďka Jarin jel od vlečku. Ještě tam toho je hodně na dělání. Ještě to hodně, mám celou jednu stranu hotovou. A teď to dělám druhou. Takže se na to ještě tak podívám ještě na zbytek na streamu. Další týden, každopádně já odvezu mlíko a Jarin pak vezme traktor a vezme plaťák a pojedeme prodávat ty sejry a co tam mám ještě? Ty vole, to jak kdyby se mu nechtělo, mu autu. Ty vole, dívej, jak mi vyjela do cesty ta ženská. Jo, tady tu stranu už mám hotovou, vyklizenou. A teďka děláme na té zadní, vlastně u prodej zvířat. To jsou zvuky. Tak. Jinak musel se posunout o další měsíc. Protože nám to začalo chcát a chcelo do tmy, takže by z toho nic nebylo. Tady už jste na kde. Jenom trochu jo, tady sunajtej teďka řezačkou, tady je tam na rohu. Nebo vyorávacím strojem. Kolik tu vůbec jede Jarin, maximálka? Nevíš, že? Ten pick-up? No. No, teď netuším. 80 určitě. Má tam 140, ale... Tady nikdy není tak dlouhá rovinka, abych to vytáhl. 81, ne, musí brzdit. Jsou přetížené. Ale je to rychlejší jak traktorem. Palet už tady máme dost. Takže chci tu prodat něco, ať máme nějaký peňažek. Tak, se přepnu na tu první. Už teďka nevím, co tady vykládám. Tak, co bod dvou už. A jak se to zvedá na těch pružinách, to fakt normálně aj... Jo, však, no a když to naplňuješ, tak to klesá zas. Taky jsem si to všiml. A teď už je skoro ve vzduchu, ale... ty zorky skrz ty blatníky, to nevypadá moc dobře. No, tak, co já mám teda vzít? Traktor, ten plaťák, aby jsme mohli nakládat. A já tam vezmu Libra nakládání, takže já už se vracím na farmu. Doplníme tam ještě mlíko, to se pak když tak odveze. Ranní svoz. Jo, krávy už toho dávají. Jinak ostatní máme stále v pubertě, puberťačky. Takže ještě chvíličku to bude trvat. Jinak přestěhovány jsou všechny vlastně v tom novým. Takže pak jenom musíme nakrmit, ještě dneska, vyrobit krmení a podobně. No teď to má aspoň zrychlení, jak jdu po prázdnu. 86, 90, 120, 99. A další rovinka už tu není, abych to vytáhl ještě víc. Zkusíme to tady schválně vytáhnout, kolik to půjde. 100, 105. Uhní. 116, 117, 119. To bylo za závodníka. 120, ale 120 to dalo a už byla zatáčka. A dobrý. Tak jsme úspěšně na farmě. Projel jsem hodně rychle? Jo. Teda. Krásný 120. Ej, kaboumil, říkám 120, ne 90, co říkám já.
No a už to bylo jenom 600 litrů. Tak já nechám píchlej tady a zaběhnu, kde ho máme. Je, já ho mám tady vlastně. Kde ho mám? Kam jsi mi ho schoval? Jediné, vole. Ano? Kde mám Libra? Vem traktora, dojeď. Ty jsi ho dal na to plato? Já to ten. No. Já s ním jedu. Je takhle. Kurňa, ty děláš komplikace. Tak já jsem v ním seděl a říkal, že mám to ten, tu vlečku, tak... Nevadí. Jsem z něho nevystoupil. Vezmeme, to se nám mohlo počkat, no vlastně, to zase by se nedalo jak odvést. Já budu nakládat, ty budeš převážet. Já myslím, že to bude vozit jenom do té kooperativy vedle, ne? Že tam ty ceny jsou stále nejlepší vždycky. Nedíval jsem se na ceny ještě. Kdyby náhodou, tak napřed naložíme to, co je do kooperativy jenom a zbytek by se pak převezli případně tady do té pekárny, která je po cestě stane u našeho družstva, takže tam by problém nebyl. Jenom pro ukázku vlastně vezmu, ať vidíte, co je sklizeno, takže tady ta strana už je komplet. Tady ta je částečně, jsem taky ještě něco vlastně přiobral a teďka se dodělává tady ta menší část na druhé straně, takže já si myslím, že tak 3 hodinky max by to ještě potrvá. Takže něco by jsme dorazili na streamu, něco ještě do té doby možná udělám. Je to přece jenom týden. Ty, ale mi se nezdálo, že sedíš ty v tom v Libru, jak jsem projížděl. Proletěl jsem moc rychle, ne? Aby si všiml. No, to bylo... Se mi zdálo, že tam máš nějaký jiný úplně. Ale už tě mám, kamaráde. Už jsem ti v patách. 53, ježiš, tam to jelo 120. Vybyla i zpátky. Uha, kachna, ty vole. Tačce, nebezpečnej. Já jsem ní dovezl pořádnej stroj, co povozíš. Tak, čekneme ještě ty ceny. Takže, když povezeme, tady vyrábíme co? Mléko ne. Sýr a máslo, ne? Máslo. Takže to je úplně jedno, kooperativa nebo pekárna. A sýr jde jenom tady do kooperativy. No já tam budu dávat tak po dvou, po třech palet, no. Po jedné, nebudu dávat na sebe, protože ty palety tady nejdou dávat na sebe. Akorát Jariné, teda nevím, mohlo si tu vlečku dát trošku? No, čeku, od té, ne, zkus. Tak ne. No by stačilo, kdyby s ním najel až jak kdyby k tomu výjezdu. Aby jenom popodsouval a najel ti tam. Já bych zaparkoval, když k tomu předtím, ale tam stojí to auto, víš? No, to je tam naprv, asi ho odparkuj. No, tak to tam polož a já s tím popojedu. Ty vole, nemůžu. Má to jako divnou kolizu. Tím už necouvnu. Já slyšel jsem, že jsi kšeftar s antibiotikama. A s omamnýma látkama. Přesně. Ne, já si myslím, že najedeš už jak kdyby s traktorem do výjezdu a já víš, že by se nemusel otáčet. Jo tak, já jsem. Plně do kola. Hele, já to tam budu dávat asi jenom po jedné, protože tady nějaká velká kolize u té vlečky. A nechce si mi furt vytahovat to rameno, ty vole. I když možná...
Kam jedeš, proč nejdeš dopředku? Tak. Ježiš, ty nekecej mi do toho, já ti taky nekecám do toho, jak nakládáš. No, aby to ještě bylo kam nakládat. Tak, no, vidíš, tak jsi to chtěl, ne? Krásně. Paráda, paráda. Dobře, no. No, toho manipulačního prostoru tady k veru není. Že by... Už se to dogenerovalo všecko. Ne, ještě to vyskakuje. U zás? Sakra. Není to pěkně naskládaný, ale... Jarin s ním pojede jenom 150 metrů. Takže to nevadí. Vypadá spíš jak nějaký špalky, než sejry. Z dálky. Polínka naštípaný. Ale něco nám tu určitě hodí, nějaký peníz. Musíme i splácet, co máme hypotéku na stroje. Jo, tam toho bylo teda, to jsme dlouho neodvážili. Takže dneska velký prodej. A jo, ubývá toho. Uděláme si pak nahleďáček. Já jsem se do toho menu ani nedíval, kolik je vyrobenýho. Jeden je úsměv. Jsi tam schovaný. Dívám se. Schovaný traktorem. Kdyby jsme chvilku počkali, tak by tam byla ještě jedna paleta pak. Jo, chvilka taky může být 20 minut. Jak víš, za jak dlouho to bude? Tak. Kolik tam je litru? Ta paleta má 560 kg a my tam máme... Počkej, ne, to je... To je litr. To ještě měla vyskočit, jo? Přesně, jo, to je litr. To má tisícovky. Tisícovky, no. Tak to deal. No. Si myslím, nebudem čekat. Ale vyrábí se více másla než sejra. Tam vlastně nejde nastavit poměr, že? Tam jde... Jenom vypnout úplně. Jo. Víc másla než sejra se vyrábí. Tak vidíš, ne, že máme 4 krabice sejra a 6 krabic másla. Super. Protože no já... tady z 15 mlík vyrobíš 13 másel a ze 3 másel 2 sýry, takže to jde asi prostě pomalejš. Ten sejra, no. No, počkej, sejra se vyrábí z másla? Ne, z mlíka. Ale jakože 3 ze 2 a tamto 13 z 15, tak prostě se toho vyrobí za stejnou dobu víc, ne? No jasně. Když se to dělá z větší té dávky. Jo, to má kolizí ten Libra takovou velkou, ne ta vlečka.
bude kurtovat kdo? Zkušeně. Dobrý. Jedu ti v patách. Kam vlastně jedu? Tady, vedle. Jenom vedle. Jako doprava? Jo, doprava. Tady k nám? Ne, tady. Kooperativa. Toto mi svítí, proč mi to svítí? Ale ty, prosím tě, jeď. Přes koleje. To tady označil, jo. Tak já se spíš znal tak byl označený. Proč jsi to označil? Doprava. Doprava? Jo. Jako tady už? No. A já nemůžu. Mě jede vlak. Hej, ty mě vedeš úplně do nějaké blbosti. Kam jedeš, ty vole? Ty jsi říkal doprava! A já se ptám doprava? Ano. A ty, jo. Ale ten trigger je z druhé strany té budovy. Jestli jsi nešiml, když pro něj přes něj přejel, tak už si to prodávalo. Tadyk. Tady je trigger. Vidíš, jo? Nevidím právě tady žádný trigger. Před tebou, jeď. Nevidím. Jeď. Stůj. Ještě popojí do předku. Ček jo, jedu, jedu. Super. Tam nevidíš, jo? Ten trigger, oranžovo-žlutý. Ne, ne, právě že ne. Je tam nakreslená vlečka jako prodávající místo a je tam vyšrafovaný. Já to mám možná vyplý na mapě asi, ne? Nejsem si jistý. Tak ale aj to šrafování máš vyplý na zemi, na betoně. Ani šrafování na zemi nemám. Ty vole, tak to je divný. Tak jak to našel z toho cukrovaru minule, teda mi řekl ten trigger. Až mi to napsalo, že vyložit, víš, jsem tam jezdil. Místa pro vykládku, pro nakládku mám, ale prostě nemám ho tam. To je divný. Zlatý počítače, PlayStationy to prostě nevedou. Přesně. My musíme hledat, my to máme těžší obtížnost. Je takhle, to je level hard. Ano. Ty jo, ale hezky to poskočilo ty prachy, ne, že ne? Pak se s chlapem podívám, kolik máme mlíka v mlíkárně, kolik tam toho ještě vleze. Protože za chvilku budeme prodávat, zásobník bude plný. Tak až začnou dělat mlíko i ty mladý krávy, tak no to už nebude to bude víc, no. No. Se říká, pak koupíme nějakou možná velkou cisternu, tu 30 000 litrovou a to už budeme vylívat do kanálu. Přesně. Kdyby někdo chtěl, dovezem. Močku, ježišmarja, tu močku ještě Jary nemůže vyvozit, jestli tady něco vleze, ale tady už to možná plný. Tady už to, no ještě tam možná něco vleze. Jestli víš, že to je. Kde to je? Jak tady máme tu louku, jak jsme dělali tu, jak dá za ní cesta, jak kdyby. No. Ta velká louka, tak tam je to na rohu, daný ten jo, už to vidím, teď jsem kolem toho jel. No. Tak tam bys mohl vyvozit, ještě co tam vleze, zbytek už do toho zásobníku, co máme. Tamhle, já přihodím a vyrobím ještě nějaký krmivo. Nepotřebuji vlastně přihazovat, no potřebuji přihodit, potřebuji tam navíc siláge. Dve slamu. Tak počkat, jdem se napřed podívat, jak jsme na tom. Výrobny. Mléka mám 94 tisíc ze 100. No tady pěkně. A směska. Siláž, seno, sláma, minerál, takže nemáme siláž. Ježiši. Siláž, pak navezu seno a myslím si, že pro mladý, ne, ještě musíme nachystat seno.
No, netuším, nedíval jsem se na zvířata, co potřebujou. Když tak bych tam prdl za dva balíky a ty bys jim dosypal, co tam vleze. No nemůžeš, to vlastně musíme taky tady klibrem. Tam nevleze ani jde. Vy jste potřebovali takový nějaký malý stroj, který by projel těma vratama. Protože to je omezený vlastně na toho Libra, no, který je nejnižší. Tak, máme plno. Jo, čím se vypíná? Dobrý. Dobrý, se sypil nějak výstražný. Jsem tady hroty. Jedu pro seno. Já ti napředám to knova jsem. Kurňa. To nám nedošlo, kurňa, že jsme měli koupit nějaký malý jeden traktor. A i s čelňákem. Jako tak by se potřebovali, jako, že Libra máme, ale ještě jeden k tomu, že jo, protože když jedním nakládáš, tak druhý nemůžeš odvážet. Tady má Jarin svoje nástavby, tady už se pomalu stěhuje, jak vyvozíme seno, tak je to jenom jeho tady. Tak já to dám napřed do toho krmáku tady. A jak Jarinek vyváží toho hnoja? Nemůže to teda plný, že asi? Jo, tam je to plné. Tak je to dobrý. To je vůl. Takže usvítáme balík. Brož. Teďka hodím dva hrnka do té míchačky. A když tak ještě dva si pak vezmu a pojedeme to nakrmit. A nevím, jak se mám teda s vodou, Jardo, a toče, protože krmivo tam zase musí navozit tady tím krmení. Jo, že těch salámy tady ještě teda se ještě máme. Paráda, no. Co to tam stojí zase za vlečku? Kde? Na hnojení, nebo na vápno, kde jsi tady vzala? To jsem zase neschoval, nebo ty? To asi ty. Aj. Co jsme Uhu. hnojili? Jo, však to už jsem tě minule ti říkal, že jsi to nechal na prostředku zaparkovaný. To není možný. Jsi mě někým spletl. Tak a mladý dávají taky močku? Ne, mladý nevím, co dávají. Jo, konečně, jasně, taky mají. Ale Jo. moc toho neměli. Tak nezapomeň, že ty jedny se nám dávali až minulý měsíc. Takže toho ještě asi moc nebude. Kolik tam bylo? Nevím, úplně, možná ani ne tisícovka.
Hovno chčijou. Asi mají málo vody. No, musí dovést. Šupa jde dovnitřku. Takže to by bylo. Ty už to máš taky vyvezené všecko, OK. No tak už jenom navozíme krmivo. Takže tady dáme ještě dva baléky a tím pádem nafutrovat sem, nafutrovat tam a máme nachystáno a můžeme pokračovat v řepě. V klidečku. Tohle je důležité. A tu vodu dává teda už, jo? Ne, to na to jdu teď. Jo, takže ještě tu vodu, no, jak to tam jde úplně nádherně. Já to nedošáhnu. Opatrně, ať nám to nespadne. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. No a sem mizí jak nic, tyjo. Si řekneš, kolik toho nemáš. A čím víc craft, tak za chvilku, tyjo. Budeme muset si i loky pronajímat. Oba dva pěkně dovnitř. Myslím si, že to je na 15 nebo 16 tisíc, no na 16 asi ne, to by ty balíky sam rozpadly úplně. Vole, to má ten rej pomalej. Tak, 22 tisíc, no a my to máme 8, že? Tisícoj, ne. 6, 6, 12, 18, 24, takže ještě 2 tisíce tam zbyly. A nevím, z té strany to futruje, ale ono to je asi v finále jedno. Zahájit se, no. Už takhle zvenku, jo? Jarine, to se dá vykládat i před tou garáží. Jo? No, už mi to tady píš. Že nemusíš jezdit dovnitř. Jako když vezmeš velký traktor, tak schválně. Já se podívám, jak jsou na tom ty malý krávy. Sláma. Seno. 45. 46, fakt že jo? Takže se to dá už, tyjo, před tou budovou, tak to je aspoň tady. Dobrý věděl, že nemusíme zajíždět dovnitř, takže tady bychom to mohli dělat dvoma traktorama, ale já to takhle prostě pojedu a projedu. Takže tady máme vše. A já to nechám asi tady na boku, tady to méně zavazí a je to i blíž případně na doplňování. Aspoň mi jeden pak může když tak nadávat, že to zavazá. Přesně. Tradičně. Dobrý, takže já už jenom navezu krmivo velkým krávám. Malé krávy, velké krávy, to je jak v životě. Tak, tady to. To jsem přesně viděl, ty vole. Ježiškote. Co se ti stalo? Ale nějak se sem zašprtnul. No já jsem si skřiva, víš? Jo, to se mi tak jednou tady stalo, no. Pěkně, vyjel. Dobře, no. Já bych nevěl. Já starý specialista na couvání.
zdravý. A ty jsou na tom jak? No, ty budou potřebovat žrádla dost. A i slámu. Mají, majou slámu 92, 65. Možná dva baléky by mohly tak stačit. No, půl hodina v prdeli a co jsme dělali? Jenom poklizíme. A to je každý den a to teďka to máme jenom jady ne 60 krav, počkej, jich bude 250. Teprve bude masakr. To budeš jinak kmitat. No to teda. Radši odinstaluju. A bude vyřešený, bude poklizený. Ty vole, krmivo, 70. Bude ti tak za 4 vlečky. Takže voda už hotovo všude, taky? Jo. No, paráda, ještě by to chtělo vyčistit, ale kde máme ten malý stroj? Že jeden mohl čistit a jeden mohl navážet. Krmivo. My jsme se dívali na malý a to tady jenom elektrika, že? Myslím, že našli jenom ty elektricky. Káže, já se podívám, co tady je. Jako na čištění, nebo... No, jak, ne, ne nějaký malý, který by projel tady těma dveřma, aby mohl třeba navážet krmivo. A druhý by mohl navážet balíky, víš, jakože máme jenom jedny vidle. A... No však právě tak říkám, ten malý traktor s čelňákem. A, tak to už by nebylo potřeba, víš co, že to ten když nakládá, tak druhý by navážel. Protože tam neprojedou velký stroj, že, dovnitřku, to je ten problém. Že něco malého, jako kdyby měl čelňák, by nebylo na škodu, ale... Já jedu ještě pro slámu. A byl by aj na ty sejry a na to, mohl by si tam jezdit s vlečkou sám, víš jak. No. Tak to by mohl aj to, ten ale. Je to na hovno, když potřebuješ popojet nebo pocuknout, tak než, a v tom úzkém, jestli tam vůbec namotáš, vymotáš, tak je to takový na prd. To je jediný problém celý. Staň. Dnes to už je rozdrbaný. Boha. No nic. To příště spadne. Asi dám prvně malým. A zbytek hodíme k velkým krámám, ať to máme hotovo. Tak máme, mají hotovo, mají slámu plnou. Super, takže zbytek vezmeme. Ježimaria. Konve. Tak co, našel tam něco, asi není, že nic malýho. Tak jako jsou tady malé věci. Že by si mohl koupit. Povoluju. Dobrý, zmizel, takže tady máme. Je, tam ještě takže co by to mělo všechno umět? No, hlavně by to jezdilo. Hele, do budoucna klidně, ať to má i ten čelňák, ale teďka kupovat nemusím zatím. Teď jde jen o to, že aby jeden, když naváží balíky, tak druhý mohl rozvážet to krmivo. Takže ještě nový stroj, že by dneska Jarin pořídil. Takhle na závěr.
Tak, sláma, to tam ještě balek, dva. No, dva balek ještě tam vlezou. Se dívám úplně na nějaký neznámý věci, víš, jako značky, co třeba vůbec neznám. Že bys to taky ale zpestřil, jo? Tam je, tyjo, ty prak. Jo, to je střecha, asi říkám, co se tam tak blbě vykresluje, to byla střecha. No, a byl ten štít. No. Vůbec nevím, co koupit. Tak, to porešíme příště. Stanek už dneska mám Přesně. hotovo. No, pro dnešek teda hotovo. A streamu doděláme tu hřepicu. A uvidíme, co ještě se bude dát dělat. Tady gala ukrav každopádně máme, tady teda krmivo už nepovezu. A slámu, ještě jsem honím dva baléky a kašlu na to. No a nějaký ten stroj, když tak pořídíme taky příště, to si myslím, že taky nespěchá. Jasně, pojďme se do modu, co tam je Nebo pěkný. nějaký přesně nějaký malý stroj z modu, malý traktor, takže něco vymyslíme. Každopádně, hele, pro dnešek to bude vše, my už tady máme hotovo. Pak se přesuneme na řepu, no já si myslím, že to bude tak v 9, máme teď kolem 10, se uvidíme na streamu, takže o to nepřijdete, no já se tady loučím se A soudruhem ten? Jarin, no. Jsem chtěl říct jenom, že však já jsem tu vlečku minule tahal tím pick-upem. Kterou? Tož tady tu, na to krmení. Jo, jako dozadu? No to já už ani nevím. Ne, že ty jsi říkal jako druhý stroj, ať může jeden nakládat a druhý krmit. Jako dobrý, dá odvoz, to jo, ale si to vím, že tady, když jazdím pro balíky, tak nemůžu jezdit aj s No. krmením, protože tam neprojede ten velký stroj. Takže to je spíš problém, jakože na družstvo tam jako si poradíme. Problém. No však říkám, že pick-up to projede. Že by pick-upem jsme mohli krmit. No to No mi však nenapadlo. říkám, že jsem minule s tím už krmil. No to já Že on tu nevím. vlečku uveze. Až teďka mi to tak trklo, No, tak že zatím můžu máme. ušetřit prachy. No, tak máme vyřešený problém. Jarin to vymyslel, to je hlava. Tak můžete poděkovat, že neuvidíte nový stroj. Ale jak říkám, pro dnešek už je to vše, já se loučím s Jarinem. Dar? No a budu se těšit do dalšího pokračování tady z kočovníku. Čau. Dar. Dá. Dar. Nazhle. Jsi sexouš. Voda, mléko, zvířata, močůvka. Akorát mrví je tam hromada, že? Zase vzadu. Musím tam podívat. Tože tady ten pásek. Mrva. 10 000. No. To je asi max, ne? Tak to už Tak rovnou napadá. si nachystám šufána, než příště začneme, tak já to ještě vyvozím.